teď oni tam měli tu salsu, ne? To je takový ten tanec, co ty holky přišlapou dopředu, dozadu a u toho se kroutí, že jo? Až vám vylezou oči a když se kroutí dva, tak už to vypadá velmi eroticky a vzadu zatím asi 20 hudebníků a ten dirigent to řídil píšťalkou, vždycky zapíchal a změnili, prostě to bylo úžasný. A jeli bez zastávky těch 40 minut do svačiny a ten na to tak čumí, ten pacák a povídá, ty vole, to by měla vidět pacáku. A říkám, si jeden pro ně, říkám, ne, my vememe tu černošku a odvezeme jí pacákovi domů. A jsem říkal, ty, jak to chceš udělat? On říká, ty nejsou z Kuby, nemají peníze. A tenkrát byly marky, nevím, říká, ty, když vím tam 50 marek, to tam byl inženýr v továrně za celý rok, ty vole, to všechno pojede. A nevím, jak to udělal, španělsky neuměl, ale vyrazil dozadu, za chvíli se vrátil černoška s ním, takovou lehkou perlinku přes sebe, tak jak byla. Naložili jsme ji do taxíka a mazali jsme k ním. Teď jsme přijeli před baráček, on říká, hele, schováme se tadyhle za roj, zazvoníme, schováme se na roj a postavíme ji za dveře. Co bude říká pacáková? Tak jsme tam instalovali tu černošku. Zazvonili jsme, zdrhli jsme za dveře, teď jsme slyšeli, jak vrzli dveře, pak chvíli ticho. A pak slyšíme, pacáková povídá, když já doma nemám žádný banány. Tak jsme vylezli, říkáme, hele, dneska ani je. My jsme přišli, že to musíš vidět, že musíš jít s náma, tak jsme ji naložili a se směli zpátky. Přesně jsme to stihli, vrazili jsme do Luceny, ona volišla do zádu 3-4 a už jeli zase salsune. A mě to tenkrát tak uchvátil, jsem si říkal, Ježíš, já bych si to napsal i zahrál s nějakými černými hudebníky. A tak jsem chodil u nás ve starém Plzenci, kde bydlím a hledal jsem černý hudebníky. A je jich tam hodně po těch hospodách, ale hrajou úplně jiný rytmy. Kdybych chtěl čardáš, uměli ho všichni, jo, ale salsa jim prostě nešla. Tak jsem nakonec přemluvil Redla s Janouškem, ať náš pánský cestovní klub vyrazí na Kubu čundrem, ne? A že si to tam někde s někým zahrajem. No, jako, hned jak jsme tam přijeli, nám nějaký chlap povídá, jak se nám líbí kapitalismo, ten taxikář. Jsem říkal, no, že jo, že se nám líbí, protože kdyby nebylo kapitalismu, tak tam teď nejsme, ne? A on říká, no ale úkolem socialismu je ukrást kapitalismu a nasadil takovou cenu, že jsme čuměli, že jo, ale prostě nás vorval. A tak jsme se tak zvykali na ty ceny a pak jsme přišli do jedné hospody a tam, já nevím, jestli ty muzikanti, jestli jim dali někdo echo, prostě hned věděli, že přišli hudebníci. A tak si stoupili proti nám jako jeden muž a zaspívali jejich písničku Kamandír Che Guevara. To je píseň o tom, jak všechny zabil, tekla krev, až zvítězil. Jo. My jsme po sobě mrkli a zaspívali jsme jim sajuznou pěsoňku Kamandír Geroj Čapájev byl sa vremia v pěredi. Z čehož byli úplně hotoví. Tak jsme se skamarádili rum tekl proudem a já jsem potom je přemluvil, ať si se mnou tu věc zahrajou. Já ji teď dám. Je to před svačinou, nebudu vás nutit zpívat, ale kdybyste... Pomůžete mi rytmicky? Umíte? To neumí, může takhle, vy co máte vyšší čas. No, jsem to stejně, jen to divně vypadá z mého pohledu, když hraju. Tak, já tu věc dám a já vám vždycky ukážu, kde. Prosím vás, bude to na druhou dobu, ví každý, kde je druhá. Ne, druhá doba je hned po té první, jo? A já ještě jako tak ukážu, a protože mezi palcem a ukazováčkem mám trsátko a tady mám prstínek, tak mám jenom jeden, který vám můžu ukázat, tak... Já ukážu tak jako ze strany, jo, aby se někdo blbě nevysedlil a zkusíme, jo? Slunkem, vodou a větrem, večer se skovala za dlouhým svetrem tlustým, co chytaj se na něj vlasy, pak řekla ahoj a zmizela si. Sluníčko zašlo a bylo šero, Madlenko, Hanko, Natálko, Věro, jak pak ti říkají ty původná lani, šlo na mě všechno, jenom ne spaní. Pádám, Pavoda, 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 nebyla odsud, nebyla z města, to už je osud a osud je cesta, hledám ten úsměv, pohyb a vůni, abych v tom utonul jak hvězdy v tůně, kdyby byl voják, střihal bych metr,
potkám tě zase a sundám ten svetr. Co bude potom, to opravdu nevím. Buď to se zblázním, anebo zjevím. Pamadam, pavadam, pavada, pa, pa, la, la, du, pa. Pavadam, pavadam, pavada, pa, pa. Otvírá jaro tisíce branek. A u nich Jara, Pepa či Janek. Penízek měsíc blízká se v louži. To se to smutní, to se to touží. Penízek měsíc v louži se blízká. To se to smutní, to se to stýská. Pavodám, pavodám, pavodá, papadala dufá. Pavodám, pavodám, pavodá, papá.